Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděly, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Zdravím všechny blížence zrozené od 20. června do 16. července podle sidelického inekválního zvěrokruhu. No a podíváme se, co vás bude čekat v prosinci a v lednu. Co můžete vědět? Tak se na to podíváme. Tak jako spodní kartu máme trojku mincí, která představuje takové téma těch dvou měsíců, což je téma uzavření smlouvy, což je téma svatby, což je téma. A ještě přemýšlím, co, ale úplně mě to zastavuje. milenectví ještě mi chodí. Takže tohle jsou témata té trojky mincí. Nevím, trošku mi tam chodí něco kolem domova, ale uvidíme. Ústřední vaší kartou je Eso kalichů, což je tedy láska v té nejčistší formě. Je to naplnění láskou. Vedle toho máme sedmičku kalichů, což představuje zamilování. Takže tady může být jako mysterium lásky. A nalevo máme velekněze, který
představuje nějakou si autoritu. Takže to může být zamilování se do někoho, kdo je v nějakém určitém postavení. Jo, pod veleknězem si dokážu představit třeba i soudce, nebo si dokážu představit právníka, dokážu si pod veleknězem představit takovéhle profese tohohle druhu. Ale zajímavé je, že vedle velekněze jsou ještě okovy. Jo, a tam si říkám ve spojitosti s tou sedmičkou kalichu, a není to jenom iluze, jako ve smyslu, když se zamiluju, tak jsem slepý a přehlížím všechny chyby toho druhého člověka, nebo mi zůstává něco skryté. Jako první informace mi ale přišlo něco úplně jiného, a to se týkalo právě nemovitosti nebo prodeje nemovitosti. Abyste si dali pozor na, nebo nákup nemovitosti, abyste si dali pozor na to, co kupujete, za jakých podmínek to kupujete, abyste se nenechali natlačit do něčeho, co nechcete, třeba nevím, od realitního makléře ke snížení ceny, nebo abyste se nenechali natlačit prostě do nepříznivých okolností. Sice ten velekněz tomu dává jako ochranu, jo. Ochraňuje před podvody, ochraňuje před, ale možná z toho důvodu, že ta věž je následovaná okovama, tak já bych si dal prostě zvýšený pozor na téma jako podvodu v mém životě, jako na podvodníky, kteří vstupují do mého života. Dokážu si představit, že se i silně zamiluju do někoho, kdo dělá něco, co není úplně košer. Dokážu si i představit pod spojením velkně z okovy věž i třeba exekutora. Jo, exekutora, který trošku nějak věci jako moc hrotí a který, řekněme, no asi se mu dobře neusíná, anebo pokud se mu dobře usíná, tak nevím. V každém případě láska k exekutorovi mi chodí. No dobře, tak to jsou jen takové věmy. To, co vás může naplňovat štěstím, je setkávání s přáteli. Může vás překvapit, kolik dobrých přátel ještě kolem sebe máte, a jsou tady i nějaké kratší cesty, které vykonáváte právě za těmito přáteli nebo spolu s nimi. Celkově se dá říct, že se vaše situace finanční od prosince do ledna vylepší, jo, od doby, kdy nevíte, jak s těmi penězi nakládat, protože vlastně není možné s nimi vlastně nějak nakládat, tak pak tady je trošku příbytek, jo? Jakože se něco vyrovná, nějaké dluhy. Chodí mi pak ve spojitosti s těmito kartami vyrovnání určitých karmických dluhů. A pak by to bylo, že třeba sourozenci prodávají dědictví a dojde mezi nimi k vyrovnání a tím se zakončí nějaké trápení jakoby s penězmi v rodině. Je tady pravda ale docela dost stresu jako kolem toho domu, jako kolem té nemovitosti. Jo? Jak to všechno vymyslet, jak to všechno bude vlastně. Jo? Abych si teda nenalítnul, abych teda se vyrovnal férově. Pod tím nám stojí král holý. Pod tou věží, pod tím domem, pod tou náhlou událostí. Král holí, který dělá to, co má rád. Ještě mi chodí, že vlastně tu může být láska k nějakému povolání, k nějaké práci, kterou děláte. Musím říct, že jakoby z těch karet mám dojem takových stojatých vod. Možná to je způsobené tím esem kalichu uprostřed. Stojaté vody a pak loďka, která brázdí ty stojaté vody. Jo, a už je taky trochu unavená. Ta osoba, která řídí tu loďku, asi už dlouho vesluje. Asi už dlouho jde za svými cíly. Jsou tu kratší i delší cesty, ale já je vnímám spíš jako
metafyzicky, ve smyslu o něco se dlouho snažím. Pozor, při cestování do zahraničí, tam můžete přijít o velké peníze, můžete mít problém se vrátit domů, může to být spojeno s krachem cestovní kanceláře, ku příkladu. A může to souviset i s podvodem, který je na vás učiněný v rámci té cesty. Možná, že ani na tu cestu neodjedete. A ještě mi tam chodí varianta, že někdo vás vyláká na cestu za nějakým účelem, který prostě nebude naplněný. A vy přijdete o nějaké své vklady nebo nějaké své finance. Okovy a velekněz ještě mi chodí jestli něco neskončí jako u soudu, jo? Jestli něco nenecháte posoudit. Znovu posoudit mi chodí. Ty je to teda takové stěžklé, musím říct, oproti jiným kartám. Úplně jako kdyby tady skutečně v těch kartách bylo nějaké tajemství, které nechce úplně být jako odhaleno. Možná to souvisí s tou karmou. Je tady snaha zvítězit. Je tady snaha dát o sobě vědět. Já tady teď jako vidím nějaký příběh ženy, která pečuje o své dítě. Ženy, která má ráda svého muže. Má nějakou představu o tom, co dělá, a ten muž dělá úplně něco jiného. Samozřejmě, protože to je obecný výklad, tak to může být vice versa, tedy muž, který se stará o dítě, a žena, která má nějaká svá tajemství. A já se na to snažím přijít, co to je. Je tady velká únava z cest, které vykonáte. Fyzická únava. Jo, pokud pojedete do zahraničí a pak se máte vrátit, tak počítejte s onemocněním. Může to být aklimatizace, ale přijde mi, že to jako až příliš zasahuje to fyzické tělo. Já si tady vytáhnu kartu, jestli nám to nějak víc osvětlí. Nebo jestli to nechá takhle. Okavěl. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. No to je ono, přátelé. To je to, co tu cítím, že ta pravda jako tady někde je skrytá, jakože se tu něco tutlá. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jen uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se odpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, nová vibrace. No a pod touhletou kartou mi ještě Okavěl říká, že vlastně člověk nechce dělat něco pod jeho úroveň a měl by. Ku příkladu. Že tady hraje roli ego v těch záležitostech. Možná proto i ty iluze, možná i proto tady ty okovy. Jo. Možná, že si nechcete připustit, že jste klesli na společenském žebříčku, nebo že jste třeba na dně a potřebujete udělat nějaký osvobozující krok. A centrem toho je všeho láska, jako láska k sobě. A zatím vším je vlastně vyhýbání se odpovědnosti. Takže přehlížím skutečný stav věcí, přehlížím to, jak to je s mým bydlením, přehlížím to, jestli mám dluhy nebo nemám dluhy, přehlížím to, jestli mám za něco duchovní odpovědnost nebo nemám. Jako kdybych chtěl, aby ten druhý to za mě nějakým způsobem vyřešil. No, máte to teda zajímavý.
a budu se těšit na vaše komentáře, které mi snad něco osvětlí, protože já teda, přátelé, mám dojem, jako kdybych nevěděl, která bije, ale podle mě to může být takový pocit i váš v průběhu těch nadcházejících 2 měsíců, že se budete říkat, no tak teda o čem tohle je, jako co teda mám jako dělat, nebo jo, že vlastně dokud nepřipustíte to, že je potřeba transformovat sám sebe, uškodit svý zdánlivý velikosti, tak jo, to teďka jsem byla princezna a teď prostě budu zadělávat mlíko na sejry třeba. A jo, takhle nějak mi to přijde. No tak hodně čeho vám mám popřát? Dýchání, hodně dýchejte, prodýchejte se k té pravdě, no. Tak takhle. No a my se uvidíme v únorovém měsíčním srdeckým čtení anebo v prosinci v Tarotskopu. Mějte se krásně. Pa, pa.